aby vás vám sloužilo zdraví a aby všechny nepříjemné věci vás míjely. Zároveň při této příležitosti chci poděkovat členkám ostatního výboru Vlšany a zaměstnancům Městského úřadu Vlšany, kteří pro vás tuto akci připravili. A jestli dovolíte, rád bych předal slovo panu páteru Alexandrovi, který vám dělí pár slov. A prosím pana pátera Alexandra, aby přišel k mikrofonu. Jsem velmi rád, že můžu poprvé tady, když jsem farażem tady v Vlšanech z Podbožan dojíždějícím 21 let na tomto shromáždění. To je určitě nádherné, že dokážete vždycky vyjít z domu. Zdravím te všechny krásné děti, které jsou tady a Vlšany vidím, že jsou slavné, mají mistryně, karate i zpěvačky, i zpěváky, šikovné děti. I proto chci popřát vám v tomto adventě, aby opravdu byla to taková doba zastavení, abychom cítili v kuchyni vůni pečeného cukroví, ale abychom pocítili velikou radost z toho, že jsme. Chci vás také pozvat i na půlnoční, protože ta půlnoční mše je nádherná i to dává ten smysl. Na Štědrý den v kostele v Podbožanech ve 21. Ne o půlnoci, ale ve 21. Právě kvůli dětem. A teď, když jsem tady takový krátký příběh, který jsem říkal kdysi v Podbožanech, často dětem rád něco mám v kapse, nějaké bonbony. Takovému malému chlapci jsem dal bonbony. A čekal jsem kouzelné slovo, protože děti znají, jestli někomu něco dáme, to, co se odpovídá, děkuji. A víte, co ten chlapec odpověděl? A co se říká? On odpověděl, ještě. Ještě. To je právě ta spontánnost každého dítěte. I přeji vám, abyste vy všichni učili se od dětí spontánnosti, ale abychom se učili sebe navzájem té velké radosti, abychom viděli v druhém člověka. Každý taková holčička z filmu jednoho řekla, že v každém člověku je půl anděla, půl ďábla, aby v nás bylo víc těch andělů. To vám chci popřát ten krásný večer. Nyní poprosím moderátorku dnešního podvečera, paní Pavlínu Lískovou, aby se ujala slovo. Dobrý večer, já bych vás taky chtěla přivítat na dnešní adventní neděli na našem jarmarku a rozsvícení stromku. Doufám, že už jste si všichni prohlédli, co si tady můžete koupit a dostat. Svažené víno pro děti i pro dospělé. Máte tam vánoční dekorace, které si můžete zakoupit. Doufám, že jste se občerstvili štrůdlem, který tady naše dámy a perničky, které pro vás upekly naše dámy. A chtěla jsem vás taky pozvat na příští týden, kdy bude v kině Mikulášská nadílka pro děti a večer opět mikulášské posezení s tancem pro dospělé. K dnešnímu programu nejdřív vystoupí skupina Trik, po ní se připravili krátké vystoupení děti z místní mateřské školy a na závěr vám zaspívá už tradičně smíšený sbor Rubín z Podbořán pod vedením pana Františka Baráka. Všem vám přeju krásné vánoční chvíle, aby v tom našem uspěchaném čase jste se zastavili, vzpomněli na všechny, kteří tady s náma jsou i nejsou a abyste i se svými dětmi prožili krásné Vánoce. A teď už předávám slovo skupině Trik.
Tak hezký dobrý podvečer, dámy a pánové, zde v Blšanech. Jsme rádi, že jsme se mohli přijmout v tomhletom předvánočním čase pozvání a mohli jsme vám nějakým způsobem zaspívat, pobavit vás